metrů. Příští zastávka. Borovec, sídliště. Borovec, sídliště. Příští zastávka Klomu, zastávka na znamení. Příští zastávka Horní Víska, zastávka na znamení. Stružná, Náves, zastávka na znamení.
náves. Na rozcestí zastávka na znamení. Příští zastávka Kvasno, železniční zastávka. Hřbitovo, zastávka na znamení.
Čitovo. Příští zastávka. Rolky. Příští zastávka Antonína Barcelo. Antonína Barcelo. Příští zastávka Borovecká. Borovecká. Příští zastávka na Výsluní.
na výsluní. Příští zastávka Jánův most. Zastávka na znamení. Jezerka, zastávka na znamení. Jezerka. Fibichova. Fibichova. Příští zastávka Pražská. Příští zastávka Hlavní nádraží, konečná zastávka.
Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží.